Když jsem byl malý, říkali mi naši, dobře se uč a jez chytrou kaši, až jednou vyrosteš, budeš doktorem práv. Takový doktor si sedí pěkně v suchu, bere velký peníze a škrábe se fuchu, já jim ale na to řek, chci být hlídačem kráv. Já chci mít čapku z bambulí nahoře, jíst kaštany a mít se v lavoře, rána po celý den, zpívat si jen. Zpívat si pam, pam padam, pam padadadam, pam padam, pam padadadam, padadadam, padadadam. Ahoj, tak já vás zdravím, určitě jste poznali písnička Pasáček kráv od Nohavici. Troufám si tvrdit, že to je teda pro úplný začátečníky. Tři akordy, na ukulele celkem jednoduchý, jo. Struny, ze kterých vás nebudou bolet prsty. A rytmus, který se pořád opakuje, jo. Takže, když začnu těma akordama, tak je to Gčko. Kdyby někdo z vás hrál na kytaru, což asi pravděpodobně někdo hrajete, tak je to zase, opakuju, stejný jako Dčko na kytaře. Akorát, že tady je to Gčko a je to prostředníček, druhý pražec, první struna, ukazováček, druhý pražec, třetí struna a prsteníček, třetí pražec, druhá struna. Potom jdu malíčkem, třetí pražec, první struna, Cčko. Potom jdu ukazováček, čtvrtá struna, druhý pražec, prostředníček, druhá struna, druhý pražec. A to je D7, jo. A zpátky na Gčko. Jo. A ten rytmus. Dolů, nahoru prázdná, dolů tlumím, nahoru, jo. V podstatě jediný, co bude asi složitý, nebo určitě bude složitý pro začátečníky, je to tlumení, jo. Ale zase, jestli se chcete zlepšit, Je to zrovna dobrá písnička na to procvičovat, jo? Protože tam se opravdu tlumí pořád. Kdo ten rytmus nezná, trénujte to hodně pomalu, protože jakoby uslyšíte tu písničku, v tom uslyšíte, až když to budete hrát rychle, ale abyste se to naučili, rozhodně to trénujte pomalu, jo? Vidíte, že prostě na začátku to nezní, asi vám to nebude znít a potom, jakmile začnete zrychlovat, tak už to v tom bude slyšet, jo? Takže to je k tomu rytmu. V podstatě jsou tam místa, kde jakoby zahraju jenom dolů, zatlumím, nehraju, zpívám a zahraju zase, začnu hrát až zase na určitý slovo, jo? Takže chci být hlídačem krav. Jo, to ukončím tím jedním úhozem dolů tlumeným a zpívám. Já chci, a na to mít zase zahraju, jo. Já chci mít čapku z bambulí nahoře, jíst kaštany a mít se v lavoře, v rána po celý den, zpívat si jen. A zase, jo, na to jen, dolů zatlumím a zpívám. Zpívat si a hraju na pam, pam, padam, pam, padadadam. Jo, tyhle ty mezery, to tomu, jako můžete hrát, nemusíte tuhle tu mezeru dělat, ale v podstatě dodá to té písničce takovej šmrnc, jo, ta mezera. Takže jo, to je v podstatě všechno k té písničce, co bych chtěl říct. Co bych možná ještě chtěl říct je to, že proč teďka ukazuju písničky na ukulele, má to jediný prostý důvod a to ten, že nás čeká cesta do Nepálu, kde půjdeme jeden hodně dlouhý track a nepotáhnu sebou kytaru, takže jsem se rozhodl, že si pořídím aspoň ukulele, aby byla nějaká zábava. Naučil jsem se pár písniček a ty se vám teďka tady snažím ukázat a naučit, jo? Takže to je ten důvod. Jinak bych asi si ukulele nepořídil, ale přicházím mu na chuť. Tak jo, mějte se fajn, ahoj!